Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Trošku nervózní jsme. Prší jen celé a startuje nám Sonax mistrovství České republiky v rally. Tady na rally Bohemia. Trošku se na nás snáší voda, ale my máme velkou radost, že se to konečně rozjelo. A dneska máme na programu 11 rychlostních zkoušek. Budeme se na ně podívat a vy sledujte videonovinky, kde se dozvíte všechno podstatné. Bohemka je tady, dneska trošku mokrá, pro tebe dobře špatně? Tak já myslím, že to je asi dobrý, takhle, já, je dobrý, že prší pořád, že ty podmínky jsou stejné, že jsou stálý a ten, samozřejmě ta městská bude určitě na vodě, uvidíme ty ostatní vložky na severu, protože ta vypadá, že tam asi možná tolik neprší, ale bude to víc klouzat. Já jsem se teďka před chvílí málem tady natáhnul na přechodu, kloužete jako prase. No tak to musíš vidět, no takhle bílá barva, když je napřená, tak to je vždycky klouk, když je mokra. Každopádně vy jste na mokro připravený, počítali jste s ním? Včera si říkal, že ta předpověď je hodně nejistá. A my jsme měli štěstí na testu minulý týden, že nám na poslední runu zapršelo, takže to máme vyzkoušený. Takže v posádce klid a očekávání. Očekávání samozřejmě nejvyšší a to jsou i naše cíle tady pro ten závod. Chtěli bychom odvíst špičkovou práci a pokud možno, tak tohle krásně auto přivést na první místo. Díky. Míro, Vašek pak nám tady hrozně vrčí, tak musíme mluvit na hlas, aby nás fanoušci videonovinek slyšeli. Jak se těšíš? Trošku nám z nebe padá nějaká voda, ale kombinace Fabie a tvoje osvědčené pneumatiky na vodě fungují a na tvý tvář je úsměv. Tak jak říkáš, my na vodě s tím nemáme problémy s hankokama, takže my jedeme stále. Na suchu chceme zkusit Micheliny, ale bohužel jsme letos ještě neměli šanci ani na testu vyzkoušet. Tak uvidíme, jak to bude. No a já si myslím, že ten scénář vypadá zatím stejně jak loni. Loni taky pršelo tady ten první den a
a v neděli bylo pěkně, tak uvidíme, tratě jsou stejné, tak vypadá to, že to bude hodně podobné. Kdy jsi jel naposledy na mokru? Minulý týden na testu, ale asi kousek, 20-30 km jsme jeli, takže to bylo v pohodě, ale to byl takový spíš zžívací test s autem po tak dlouhé době, no, tak uvidíme, ale na vodě nám to vždycky šlo, takže toho se nebojíme. Díky. Jo. Vašku, mokrý podmínky na Bohemce, ještě si odfukoval pneumatiky, ladíš tlaky, jaká je nálada, jsi připravený tady na ty podmínky s vrcem? A doufám, že jo, ale samozřejmě byla ta pauza obrovská, já se na to pořád vymlouvám, ale trošku nervózní jsme, jeli jsme kromě Sosnový prostě žádný ostrý závod a teď poprvé s vrcem na vodě tady na klouzavých asfaltech ve městě, tak uvidíme, co ta první vložka. Takže se cítíš jako junior teďka? Ještě mladší. No, ty rychlostní zkoušky dobře znáš, jel jsi v loňském roce, je to styl, který se hodí tady pro to auto? To netuším, když říkám, nemám s tím vody, teď žádný ostrý závod, takže uvidíme po pár kilometrech a po pár vložkách, ale těšíme se strašně moc. My se taky těšíme, co vám daří. Dík. Romane, Bohemka je tady, konečně to vrčí, velká soutěž, ale na mokru je tady, z nebe se nám snáší voda. Pro tebe dobře? Tak já mám Bohemku strašně rád. Musím přiznat, že jsem si přál, bylo sucho a bylo hezky, protože ty tratě jsou fakt krásné. Na tom mokru to asi bude opět pro ty mladý bojovníky, ale i tak doufám, že si to užije. Máte nějaké informace z trati, jak to tam vypadá od špionů? No máme, ale prší prakticky všude, takže zatím je to, nebo lépe řečeno, když bude pršet všude, tak je to jedno. Nerad bych to zažil tak, jak to bylo loni, protože loni to bylo fakt loterie a neužili jsme si to. Takže vyrážíte auto v plně mokrý specifikaci. No, takhle jak. Díky. Eriku, padá nám trošku voda, ale ty se směješ. První soutěž s velkým autem, Bohemka, těžká soutěž a pohoda. Je to krásné, tak vzhledem k tomu, že v tom autě já jsem suchý a dřív na kole bych byl celý den mokrý, tak já si to užívám. Takže ty si na tom umíš najít ty pozitivní stránky věci. No, ty podmínky vypadají, že budou dneska minimálně v té první části asi stálé, že by ten déšť a mokro být mělo. Pro tebe dobře? Já doufám, je tady hodně klouzavý asfalt na okruhovou stopu, takže to bude pro mě náročné, protože já mám radši ty rozbitější, ale tak snad se s ním nějak poperem a na těch rozbitých se budeme snažit. Včera v Sosnoví se ti dařilo, nicméně byla to taková show spíš pro lidi. Ty jsi tam do toho šel? Úplně ne, šel jsem do toho shakedownu a dopadlo to tak, jak to dopadlo, že jsem trefil bariéru. Takže ne, ale spíš jsem se snažil plynule a vyšlo to, tak to bylo krásné. Nicméně auto, i tým, posádka, všichni jsou připravení dneska na tu Bohemku a jdete do toho. Já doufám a budeme se snažit hlavně testovat. Po těch seznamovačkách na Bohemce ty jsi tady loni nestartoval, ten rok předtím byly ty RZ-ty trošku jiný, co říkáš na ten charakter těch rychlostních zkoušek? Tak byly úplně jiný a hlavně pro mě to byl asi čtvrtý závod, takže jsem z toho byl takový vyukaný, takže si moc nepamatuju, ale ty RZ-ty jsou krásné, takže já se na to moc těším. My se těšíme taky, dávej to tam a myslím si, že určitě budeš jedna z nejsledovanějších posádek. Děkuju moc, vidíme se snad v cíli. Ondřej, první závod s novým autem, s velkým autem, s velkým rodokmenem, jak se cítíš? Tak natěšený jsme, uvidíme, no, ten déšť nám moc nepřeje. Tak trošku strachu, ale snad to nějak zvládnem. Ty jsi něco najel s tím autem na mokru nebo vůbec nic? Asi minule jenom tu Sosnovou. Něco nám k tomu autu řekni, jak jsi přestoupil, do jakého auta a proč? Tak je to auto po juniorovi. A říkám, máme s nimi natestováno jenom Sosnovou, jak uvidíme, budeme poznávat. No a ten přechod z produkčního auta do R5-ky? Asi zatím takový velký rozdíl v tom nevidím z té Sosnový. No ale možná na těch časech vidět bude. Tak uvidíme. Ať se daří. Děkuju. Martine, po dlouhé době zase v závodňáku na Bohemce a trošku nám prší. Jaká je nálada? Nálada je dobrá, tak je to tady normální, že jo, prší tady pořád, ale musím se s tím poprát, je to závod, no. Pro tebe dobře, že to klouže. Ale mě to nějak nevadí, mě to úplně nevadí, no. Těšíme se na N4, pro mě N4 produční auto a na ty pořádný smyky, který umíš. Budu pro tebe dělat. Čau. Hi Jari, how are you today? Here we are in Mladá Boleslav, you are after Ricky. What can you tell me about stages, your feeling? Hey, all fine and feeling is good. Okay, training now, so I'm a bit not scary, but excited. Nervous? Yeah, maybe a little bit nervous, yeah. Don't be nervous, it's ordinary special stages. Yeah, but for me I think it's a little bit difficult to
see where we have a good grip and where is our slippery. Are you prepared for a rainy condition? No. So we will see and enjoy these stages. Yeah, I will enjoy. Thanks. Jari Huttunen nám říkal, že se samozřejmě těší, cítí se trošku možná v obavách, možná nervózní. Hlavně říkal, že není příliš připravený na mokré podmínky, které právě teď tady v Mladé Boleslavi panují. Ale uvidíme.